Jídelní stůl tvoří dominantu vaší jídelny či kuchyně. Jeho výběr byste tedy neměli podcenit. Ať už u něj trávíte každý večer s rodinou, nebo vám slouží primárně o víkendu, jelikož přes týden jíte mimo domov, přinášíme vám několik tipů, jak vybrat ten dokonalý. Na co se při nákupu zaměřit? V první řadě je třeba zvolit správný rozměr, který jde ruku v ruce s prostorovými možnostmi vaší jídelny. Standardní výška se pohybuje okolo 75 cm. Délka pak závisí na počtu osob. Minimální rozměr pro stolování jedné osoby je 55 x 40 cm. Pokud vám to prostory dovolí, zvolte o pár centimetrů více. Při výběru stolu berte také v potaz dostatek místa pro jídelní židle a jejich odsouvání. Pořádáte-li jednou za čas větší rodinné večeře, zvolte místo pevného stolu stůl rozkládací. Příležitostným rozložením, které většinou probíhá vložením přídavné desky po stranách či do středu stolu, získáte během několika chvil prostor pro extra strávníky. S velikostí vaší jídelny často souvisí i tvar stolu. Mezi nejméně náročné na prostor patří stoly čtvercové, které jsou vhodné primárně pro páry, a obdélníkové. Jednu jejich hranu snadno přisunete ke zdi, čímž ušetříte potřebné centimetry. Pokud vás malé prostory netrápí, můžete sáhnout po kulatých či oválných stolech. Ty sice vyžadují více místa, ale odmění se vám tím, že na sebe všichni hosté dobře uvidí. I při výběru provedení stolové desky narazíte na spoustu možností. První variantou je stůl z masivního dřeva, ať už z bukového, dubového, jasanového či ořechového. Masivní dřevo je odolné, má velkou nosnost a při správném zacházení vám bude společníka dělat několik desítek let. Zvolit také můžete stůl z dýhy, která se na rozdíl od masivu nedá v případě poškození zrenovovat broušením. Velmi oblíbenými se staly i skleněné stolové desky, které vypadají velmi moderně a působí luxusním dojmem. Musíte ale počítat s jejich častou údržbou. Na skle jsou snadno vidět otisky a další nečistoty. Velmi oblíbenou variantou je i keramický povrch, který se vyznačuje maximální odolností a je k dispozici v široké škále provedení. Nejčastěji používaným i nejlevnějším materiálem je lamino. Vyrábí se v mnoha dekorech a barevných provedeních. Je odolné a snadno se čistí. Stabilitu stolu zajišťuje jeho podnož, která je většinou vyrobena z kovu či dřeva. Mezi nejprodávanější patří čtyřnohé podnože. Z praktického hlediska jsou ale mnohé jídelní stoly vybaveny centrální podnoží. Lidé tak mají pod stolem dostatek místa na nohy. Vyberte si tedy kousek, který je nejen designový, ale také funkční. Jak tedy nejlépe vybrat jídelní stůl? Přijďte k nám do pražského showroomu Alax, kde vám pomůžeme nejen s jeho výběrem, ale také s veškerým dalším nábytkem do kuchyně, obývacího pokoje i ložnice. Alax. Děláme bydlení hezčí. Už 30 let.